bojoval jsem vždycky a oni posilovnu neznají. Já teda jsem slyšel, že vlastně i španělé jako moc prostě chtějí hrát fotbal a já měl takový návyky, že prostě jsem šel do té posilovny, měl jsem taky štěstí v Dallasu, kde jeden náš zahraniční hráč šel do posilovny po tréninku, dal si 100 kg na bench a prasknul mu sval, takže na první dva týdny zavřeli úplně posilovnu, tak jsem mu poděkoval. Ale ne, oni posilovnu víceméně jenom stabilitu a tohle, ale že by tam si nakládali 100 kilo na dřepy, to ne. Když jsem to udělal, tak na mě koukali, jak na nějaký blázna. To je asi velký rozdíl. Jo, v Anglii úplně naopak. V bylo to samý, takže je to hodně zajímavé, že fakt jako dopravy nepoužívají. Kolik těch utržených svalů nakonec posilovně bylo? Byla to výjimka tohle? Byla to výjimka, protože pak už, pak už jako alarm byl velký, <laughs> to že báli se a když už někdo šel, tak tam stáli tři trenéři a koukali, koukali na všechno, takže, takže to hlídali. No.